Dobrý den, vítejte u speciálního bonusového dílu událostí Luďka Staňka. A chci se vás zeptat, co nejhoršího jste si koupili v prodejním automatu. Pokud jste někdy narazili na melounovou kofolu, tak možná tuším. V poslední době se tam ale objevovaly věci, ze kterých se nejenom doblejete, ale možná dopadnete ještě hůř. Mluvím samozřejmě o cukrovinkách obsahujících látku HHC. A na to, jak před nimi naše děti ochránit, se podíval náš speciální reportér, který má dětskému věku z nás všech nejblíže, Libor Macháček. Rodiče, pozor! Objevila se nová sladkost, která vaše dítě může poslat do nemocnice. A teď tím nemyslím další rádoby Oreo Humus Penny. Jedná se o cukrovinky s látkou, která nese jméno jediných tří písmen, která jsou ještě zlověstnější než SPD. HHC Ministerstvo zdravotnictví chce co nejrychleji omezit prodej cukrovinek s látkou HHC. Přibývá totiž případů předávkování. Třeba jen na Karlovarsku to bylo o víkendu sedm mladých lidí. Je to tak. Mládež ničí takzvané HHC. To až doteď byl výraz prostav, kdy jste užili THC, a začala vám připadat srandovní i abeceda. Tahle látka, uměle vytvořená z konopí, má být čerstvě zakázaná, ale zatím to samozřejmě normálně seženete. A klidem se to dostává hodně zvláštníma způsobama. Spousta lidí si ji kupuje ve specializovaných automatech. A to je špatně, protože jediné automaty, ke kterým bychom měli normálně připouštět děti, jsou samozřejmě ty herní. Tam vám místo gumových medvídků vypadnou daleko zdravější třešně automaty, ale ještě nejsou ten nejbizarnější způsob, jakým se k lidem výrobky z HHC dostávají. Dostanete ho třeba i v trafikách. Tam ho ale neprodávají jako potravinu, ale jako sběratelský předmět. Sběratelský předmět! Jako vyřazený bankovky, ty vole! Takže kvůli tomu si to lidi kupujou, jo? Aby si to pak mohli dát na poličku a ukazovat to lidem, který to nezajímá místo Lega nebo Magiců. Jakože čistě z definice, sběratelský předmět může být absolutně všechno. Ty vole, proč ti vadí, že mám u postele patery posraný trenky? Já jsem sběratel, kámo! Jak jste ale slyšeli v té reportáži, největší problém je v tom, že se k tomu volně dostávají děti a mají zdravotní problémy. Nejhorší je situace momentálně na Karlovarsku, kde se látkou předávkovalo už několik dětí. Ale když nad tím tak přemýšlím, tak zrovna na Karlovarsku je to vlastně strašně pozitivní zpráva. Protože projednou se tam dítě předávkovalo něčím jiným než pervityrem. U puberťáků po požití HHC nastávaly příznaky, jako byla agrese, nechuť k jídlu nebo třeba výkyvy nálad. Což buď znamená, že HHC má opravdové negativní účinky, nebo to jsou prostě normální puberťáci. Každopádně, teď se řeší, co s tím. Za HHC dřív hodně kopali piráti. Respektive za to, aby společně s CBD nebo s Kratomem nebyly paušálně nezákonné. A snahy o ilegalizaci označovali za tupou prohibici. Ale bohužel, z otázky HHC se pro Piráty stala taková druhá digitalizace. Ta myšlenka je hrozně pěkná, ale momentálně to úplně nedopadlo podle představ. Takže teď si všichni kladou otázku, co s tím můžeme dělat. Objevily se zprávy, že už velmi brzo by mohlo být HHC jenom na občanku. Ale třeba alkohol se dětem taky prodávat nesmí. A co vím, tak třeba já jsem na základce chlastal docela dost. Takže musíme vymyslet nějaké další alternativy. Jeden ze zásadních problémů je, že marketing HHC produktů je dost prasácky na děti hodně zaměřený. Na obalech jsou sami dinosauři, komiksové postavy, zářivé barvy všechno tohle děti hrozně láká. A to musíme změnit. Musíme začít tyhle věci vyrábět z obaly a z maskoty, které děti zaručeně odradí. Nemyslím si, že třeba tohle vzbudí chutě v mnoha sedmácích. A tohle asi už vůbec ne. S tím souvisí další věc, která láká děti ten tvar samotný. V současnosti se produkty z HHC dělají ve tvaru medvídků nebo třeba jahůdek, což znamená, že to musíme začít vyrábět v pro adolescenty méně atraktivních tvarech. Po HHC produktu třeba ve tvaru maturity z matematiky se nikdo ani neohlídne. A ještě je tu jedna další věc, se kterou mají rodiče pochopitelně problém. Spousta automatů z HHC se nachází v místech, kde se děti běžně pohybují, jako nedaleko základních škol nebo v nákupních centrech. Když už tady automaty z HHC máme nějakou dobu ještě mít, tak ať jsou aspoň v lokalitách, kde se mladiství moc nevyskytují. Nedokážu si představit, že automat umístěný třeba tady bude mít nějak velký obrat. Takže děti, na HHC si radši nechte zajít chuť. Nevíme, co to s váma udělá a může to být nebezpečný. Pěkně zpátky k prajmu a cigárům. Tam aspoň tušíme. A dámy a pánové, to je všechno. Mějte se hezky, dávejte na sebe pozor, sledujte naše další díly, odebírejte nás, lajkujte nás, dejte si odběry, hezky o nás mluvte a samozřejmě přeplete si nás na Hero Hero, kde najdete spoustu dalšího bonusového obsahu a kde to hraje úplně bez reklam. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor.